V Třebomi probíhají práce na místním kostele. Jedná se o rekonstrukci kostela, aby se vlastně ta památka zachránila, aby to netrpělo, že ty zdiva, aby jsme to zachránili, aby to nebylo v takovém stavu špatném, jak je to teď bylo. Úpravy jsou opravdu rozsáhlé a tak je veškeré okolí kostela rozkopáno. A dělá se tady odvodňovací drenáž nová, dává se tam mapová folie, drenáž se odvodní kostel, protože ty základy jsou mokré, a dává se sanační omítka nová zvenku do výši 3 metrů a zevnitř, tak stejně se bude střískávat omítka a dávat nová sanační omítka proti vlhkosti. Na tuto událost získala obec dotaci, ale svou troškou do mlýna přispěli také místní farníci. Byli jsme úspěšní a dostali jsme nějaké peníze na opravu kostela z místní skupiny z Masky. Má to stát asi 730 tisíc celé a dostali jsme z dotace asi necelých 600 tisíc. Zbytek si financuje spadností peněz odbor ze sbírek a takových věcí. Práci zde navíc dostalo také několik místních občanů. Firma vyhrála výběrové řízení, co měl pan farář výběrové řízení, vyhrála Slezské stavby Opava. Vlastně pracují tu i zaměstnanci z naší obce, kteří pod firmou dělají. Tady otec Egert Antonín a mladý tež Egert, jeho syn, s ním pracuje teďka, dneska tady jsou oba dva, tak pracují tady i na něm místní lidé, kteří pracují pod firmou Slezské stavby. Momentálně vlastně nám tady pomáhají vlastně lidi na kostele, kteří odpracovávají těch 30 hodin, tak nám tady dneska tež pomáhají a tak nám pomáhají dneska tady tak. Tyto stavební úpravy jsou velmi důležité pro další úspěšný chod této památky. S Třebomi Markéta Hlinková.